Ahoj, vítám vás u dalšího videa na kanále Ballistas. Dneska si ukážeme novinku od značky Epic. Je to model Epic 2 Lite, který byl uvedený na výstavě IVA 2025. Značka Epic vyslyšela nářky některých uživatelů, kteří prostě měli problém s váhou těchto zbraní. I když ta váha byla pochopitelná a obhajitelná tím, že ta zbraň byla vždycky vybavena krásnou taktickou kovovou pažbou, která vlastně zapříčinovala to, že v některých modelových variacích se ta váha pohybovala kolem 4 kg. Není to žádný extrém, ale i tak pro lidi, kteří to používali na lov nebo s tou zbraní prostě ji často přenáší, tak pro ně to bylo moc. Proto se hlavní konstruktér nad tím zamyslel a vlastně vytvořil nový adaptér na AR-15kovou pažbu. Vidíte sami, že já to držím v jedné ruce. Toto je modelová varianta s délkou hlavně 300 mm a váha je kolem 2590 gramů. Zhruba o nějakých 700-800 gramů je ta váha nižší než s tou taktickou pažbou. Kdo už si tu zbraň zakoupil, to znamená klasické provedení Epic 2, a teďka zjistil, že by si to chtěl odlehčit, tak samozřejmě v nabídce bude jenom ten adaptér na AR-15kovou pažbu, který si můžete dokoupit. Budeme prodávat taky ten kovový buffer, na který nasadíte vlastně AR-15kovou pažbu. Takže můžete si to i předělat. Já jsem se svojí zbraní, s tou taktickou pažbou spokojený, protože mám rád, když to něco váží, mám rád nastavitelnou lícnici a veškeré výhody, která ta taktická pažba přináší, ale zároveň chápu, že někdo prostě chce co nejnižší hmotnost. Modely Light se budou prodávat ve variantách 300 mm hlaveň a 550 mm hlaveň. Je zde ubráno i na váze díky absenci té spodní arky. Je zde vlastně jenom klasický úchyt na bípody nebo na jakékoliv příslušenství. Takže je zde ta rizlišta, kterou si taky můžete dokoupit, pokud máte tu zbraň klasickou tu. Vzadu vidíte nastavitelnou v 3 polohách vlastně klasickou plastovou AR-15kovou pažbu. Je kvalitně zpracovaná, má měkčenou gumovou bodku, tak aby vám příjemně padla do ramene. A jo, jako má to něco do sebe, hlavně tady v tom provedení 300kovém. Za mě, já bych si vzal právě tady to krátké, protože je dobré pro lov, plinking a tak dále. A můžete si to schovat někde pod kabát, vleze se to do malé taštičky do auta a proto já bych uvítal tuto verzi. Zároveň nebyla snížena jenom váha, ale i cena těchto zbraní, protože se ušetřilo vlastně na té taktické pažbě. Ve variantě 300 mm a s klasickou kartuší ta cena bude 39 900 na našem e-shopu a vlastně to samé i ve variantě 550, to znamená i v té delší variantě. Ta cena bude shodná, je stejná, protože ty výrobní náklady jsou téměř totožné a proto chceme zákazníkům nabídnout co nejpřijatelnější cenu v obou dvou variantách. Když budete chtít variantu s kevlarovou láhví, tak tam je cena vlastně 44 900 u těchto variant. A zase, už jsme se dostali cenově na konkurenci. Myslím si, že díky tomu, co nabízí náš regulátor, co nabízí vlastně, že ta zbraň má vyvážený ventil a co všechno s tou zbraní dokážete a na jaké vzdálenosti můžete střílet a jaký výkon vám ta zbraň poskytne, tak ta cena už je pro mě opravdu, nechci říct konkurenceschopná, ale spíše si myslím, že je tak zajímavá, že byste v té cenové hladině měli právě šáhnout po zbraní Epic 2 Lite. A vždycky si můžete dokoupit zase naopak. Můžete si začít tím, že koupíte verzi Lite a posléze si dokoupíte zase jiný adaptér pažby na naši taktickou pažbu a předěláte si to, vytuníte si to a budete mít tu zbraň potom těžší na nějakou terčovou střelbu. Ona je potom zase stabilnější. Veškeré příslušenství je shodné s modelem Epic 2 i veškeré vybavení té zbraně uvnitř. Nemusíte se bát, že bychom tu zbraň nějakým způsobem ošidili na dílech uvnitř.
a zdůvodňovali byste si to, že ta cena tak výrazně klesla. Ne, opravdu ta zbraň je totožná, akorát se hodně ušetřilo na pažbě, na spodní arce, ale jinak je všechno vlastně stejné. Ukážeme vám ještě variantu i s kevlarovou láhví. Tak zde je pro porovnání varianta 550 mm s kevlarovou láhví, která má objem 580 kubických centimetrů. Zase je zde jenom jednoduchá rizlišta na spodní straně, ale vy si to můžete postupně doplnit arkou, dlouhou arkou, můžete si dokoupit veškeré příslušenství, tu taktickou pažbu, o které jsem mluvil. Tato varianta v této délce bude stát na našem e-shopu 44 900, což zase, když porovnáte s konkurencí, tak už je to adekvátní, ale konkurence nenabízí tak rychlý regulátor tlaku, rozhodně nenabízí maximální výkon, který tyto zbraně můžou poskytnout, a ta přesnost té střelby, můžete se podívat na YouTube na několik videí, co jsou z testování od střelců, závodních střelců. Teďka vlastně na soutěži v Dominikánské republice tyto zbraně slavily velký úspěch. Zároveň myslím si, že budou střílet na závodech toto léto i v USA, takže uvidíme, jak se umístí. Ale co se týká kvality zpracování, jak jsem již říkal, všechno zůstává stejné a akorát došlo k odlehčení a ke snížení ceny. Co se týká té verze Epic 2, určitě bych na ní nezanevřel. Pokud si někdo chce dopřát ten luxus, že si hned koupí plně vybavenou zbraň, kupujte je dále. Tam taky došlo trošku k redukci cen. Myslím si, že 5% bylo tam 5% snížení. Takže jsme taky vyšli vstříc vám zákazníkům, ať si můžete dopřát kvalitu a nemusíte zaplatit až takovou cenu. Ještě, co jsem chtěl říct, Epic 2 Lite nebude přicházet v kufru, ale bude přicházet v dárkové krabici, nebo prostě v klasické krabici, kdy jsme chtěli ušetřit, aby jsme mohli vám nabídnout opravdu zajímavou cenu, tak jsme museli prostě hledat, kde všude můžeme ušetřit. A ten kufr pro spoustu zákazníků nebyl až tak zajímavý, protože třeba měli velký puškohled, který už se do toho kufru nevlezl, nebo nosili tašku, tak jsme si řekli, že ten výběr necháme na zákazníkovi. Vždycky si můžete cokoliv k tomu dokoupit a ta zbraň potom není až tak za vysokou cenu. Tak doufám, že vás tady tyto novinky zaujaly. Ještě jednou zmíním Epic 2 Lite. V té základní variantě začíná s klasickou kartuší, kterou vidíte zde dole. Začíná na ceně 39 900 a s kevlarovou láhví začíná na ceně 44 900. Teď si zkusíme si změřit konzistenci ústěvé rychlosti. Tak pojďme na to. Tak pojďme si zkusit ještě další zásobníky u této 635. Ještě bych chtěl říct, že vlastně provedení Light to Light se u Epicu bude prodávat ve verzích 300 a 550 mm s klasickou kartuší anebo s kevlarovou láhví. Vlastně klasická kartuše, ta bude cenově by měla být do 40 000 a provedení 300 i 550 mm je stejně drahé. Podívejte se na tu úžasnou krátkou zbraň, nevím, jestli půjde teďka vidět pěkně, ale je prostě lehoučká, krátká, za mě 300 varianta pro někoho na plinking, ale jinak přesnou terčovou střelbu je úžasná, já bych si určitě vzal tu 300, ale záleží opravdu na vaší preferenci. Potom jsou s láhvema, tam je zase 300, 550, zase můžete si potom dokoupit i kartuši. Ty zbraně chodí v klasické krabici, nemají kufr, je to co nejlehčí vlastně, má to plastovou pažbu, která ale vůbec nevadí, je kvalitně zpracovaná a vlastně je nastavitelná, vy si ji můžete jakkoliv přiblížit a oddálit.
Pro spoustu lidí je rozhodující za prvé ta cena a za druhé to, že se snížila váha o 1 kilo. V případě, že do budoucna si majitel této verze Light bude chtít dokoupit vlastně pažbu, která je na Epic 2 na klasice, to znamená krásnou hliníkovou pažbu dělanou na CNC strojích, je to taky možné, musí si vyměnit držák gripu a musí si vyměnit vlastně tu pažbu. Takže taky to určitě bude k dokoupení. Pojďme se podívat na ty naměřené hodnoty. Takže u té zbraně jde krásně vidět, že opravdu ta úsťová rychlost je velice konstantní. V podstatě, když máme dostatek tlaku v lahvi, tak jsme 270 až 272 metrů za sekundu, co víc si přádu té zbraně, což určitě napoví o té přesnosti. Chod nabíjecí páky, absolutní pecka, opravdu to jde lehoučce. Ty zbraně jsou od Epicu trošku komplikovanější, co se nastavení týče. Je dobré si to nechat v tom továrním nastavení, které my tam děláme, nebo firma Epic tam dělá, protože opravdu to má svůj důvod a nemáte to nastavené úplně na maximum ani na minimum, je to takový zlatý střed a ta zbraň přitom perfektně funguje. Zkusíme si vystřelit ještě z 5,5, jenom abyste věděli pro porovnání té konzistence, jestli je tam nějaký rozdíl, neměl by tam být. Ono se to dá vyladit lehce po otočením kladívka, kdybyste to měli rozhozené. To kladívko je z boku. Určitě na to do budoucna uděláme nějaké video přímo s technikem od Epicu, aby vysvětlil celé to nastavení té zbraně a ať si můžete taky po případě i lehce tu zbraň tunit. Pojďme na další ráži teda. Tak zde máme vlastně verzi s lahví, 550 hlavní a v 5,5 v ráži, tak si pojďme zkusit taky nějakou konzistenci úsťové rychlosti. A jak jsem řekl, potom si to uděláme určitě na 50 metrové naší kryté střelnici, kde si ukážeme i přesnost na těch 50 metrů. Takže jak vidíte, i u této kevlarové lahve nebo té lahvové verze je to jedno, jestli to je 5,5, 6,35, 4,5, je to asi úplně jedno, jestli to je 300 nebo 550, pokud ta zbraň je dobře vyladěná, tak ten Epic to umí střílet do plus minus 2 metrů za sekundu v každé zbrani. Myslím si, že se to projeví na přesnosti, to znamená, ta přesnost bude na vysoké úrovni, je to jenom o tom si potom vybrat to správné střelivo a hlavně do té zbraně moc nešahat, nerozlaďovací. Jakmile začnete šahat do regulátoru, jakmile začnete šahat do nastavení toho kladívka bícího, může dojít k rozladění a pak vám to nemusí střílet takhle konzistentně. Samozřejmě, kdo si s tím chce trošku pohrát, může, ale musí počítat s tím, že to zabere trošku času a že si s tím opravdu člověk musí vyhrát. Ty zbraně, pokud chodí vyladěné tady vlastně z výroby, tak uvidíme na té přesnosti, že to je ta nejvyšší třída.
střílím s nepřebranýma diabolkama, můžete vidět, že je máme v takovém velkém balení. Jenom pro upřesnění, abyste potom viděli ty výsledky. Oni jsou určitě perfektní, já jsem viděl ústěvou rychlost, která je super, konstantní. Viděl jsem výsledky vlastně skrz puškohled. My vám je určitě ve videu ukážeme, protože na terč máme natočenou ještě druhou kameru. Ta kvalita nebude stejná, co se týká pořizovaného záběru, ale snažíme se, abyste viděli reálně opravdu ten průběh střelby. Tak jdeme na další zásobník. Zase, byl tam jeden úlet, já to přisuzuju většinou diabolkám, tím, že jsou nepřebrané, tak opravdu my je bereme z výroby ESB ještě předtím, než byly prostě ručně přebrané, protože používáme na nástřely a ve velkém množství a až při finálním nastřelování používáme přebrané diabolky. Za mě výsledky perfektní, můžeme se na to podívat. Já ještě teďka zkusím s jednoranným adaptérem, který doporučuji určitě zakoupit těm, co chcou extrémně přesnou střelbu na velké vzdálenosti ve vysokých výkonech. Je to dobrý, určitě to ovlivní vždycky přes ten zásobník, může dojít k drobné deformaci nebo k drobné nepřesnosti. Takže ukážu vám, jak se střílí s jednorannou redukcí. A jednoranná redukce vlastně se normálně zasune do pozice, kde je zásobník. Zaaretujeme ji a jediná nevýhoda je, že vy vlastně musíte pokaždé dát diabolku nebo slak, podle toho, z čeho budete střílet, do toho otvoru a zaklopit to, zavřít. A zkusíme teda nastřílet poslední terč. Ta střelba samozřejmě bude trvat poněkud déle. Výhodné by bylo, kdybych měl ještě ty přebrané diabolky a opravdu bych vám, což asi pro příště uděláme, opravdu bych vám ukázal rozdíl ještě co se týká kvality nebo spíš přebrání diabolek. Myslím si, že ta pohodlnost toho přebíjení, co se týká jednoranné redukce, tak je super, že si ji vždycky jenom vyklopíte, dáte si tam diabolku, zaklopíte. Tak, teď jsem měl úlet. A byl to úlet i na ústěvé rychlosti, takže je možné, že tak, toto byla střelba s jednorannou redukcí. Je na vás, jestli budete střílet se zásobníkem nebo s jednorannou redukcí. Firma Epic poskytuje obě dvě varianty. Teďka si zkusíme nastřílet ještě variantu 300 s 300 mm hlavní, abyste viděli ten rozdíl. Za mě, když vyberete vhodné střelivo a nastavíte zbraň opravdu ideálně, tak na těch 50 metrů nepoznáte rozdíl ani co se přesnosti týče. Proto já preferuji 300 mm zbraň, ale záleží na vás. Tak, pokračujeme ve střelbě mojí oblíbenou variantou, což je 6,35 v 300 mm. Jediná nevýhoda této zbraně je, že nemáte takovou velkou kapacitu výstřelu, protože ta kartuš je samozřejmě menší.
je vhodné ji foukat na těch 300 barů nebo aspoň 250, abyste měli dost výstřelu, ale uvidíte, co do přesnosti, co do konzistence ústěvé rychlosti. Určitě stojí za zvážení tato varianta. Když mi dochází vzduch, tak pojďme na to. Zkusíme pak ještě určitě i slagy. Samozřejmě ty přetočené zásobníky můžete vidět, že já s tím taky trošku bojuju, ale ono je to jenom o zvyku, o tom, že si najdete ten grif a potom už to je rychlejší. Každý ten zásobník má něco do sebe. Není to o tom, že jeden je horší, jeden je špatný, jsou to dva odlišné systémy. Tak pojďme. Vidíte, určitě na výsledcích uvidíte sem tam nějaký úlet. Já vám nechci prostě ty výsledky nějakým způsobem zkrášlovat. Je to o tom, že když si potom vyberu perfektně diabolky, převážím si je, každá ta diabolka nebo ten slag bude stejný, najdu si to vhodné střelivo pro tu danou zbraň, tak ty soustřely budou ještě o něco lepší. Ale vidíte, že já jsem vzal prostě na první dobrou diabolky, které fungují od JSBčka, nepřebíral jsem je a ty výsledky jsou za mě taky perfektní. Pojďme zkusit slagy. Vždycky se říká mezi slagy a mezi diabolkami dát pár zásobníků, ale my zkusíme, co to udělá, když tou hlavní budu si muset zajít pro slagy. A nebo zkusíme ještě diabolky. Ne, tak zkusíme slagy. Jako já obecně těm zbraním od Epicu nemám co vytknout. Určitě ještě uděláme nějaké ladící video, protože spoustu lidí se to snaží přenastavit a změnit to tovární nastavení, zvednout si výkon, snížit si výkon a potom už se k těm soustřelům nedostanou. Důležité je nejenom nastavení regulátoru, ale nastavení také bicího kladívka. To vám všechno ukážeme v nějakém tuningovém videu. Teďka jsem vám chtěl jenom ukázat výsledky, co ty zbraně v této cenové hladině umí. Za mě je to perfektní, stejné výsledky mají 4,5 a je to jedno, jestli to je Epic 2, Epic 2 Lite, Epic One, prostě ty zbraně jsou dělané na extrémně přesnou a výkonnou střelbu. Takže za mě určitě palec nahoru a já tyto zbraně můžu vřele doporučit. Já vždycky mám nějaké doporučení, teďka testuju střelbu vlastně u těch nejlepších zbraní nebo u té nejvyšší řady zbraní, tak tam není moc co k tomu namítat. Opravdu zde jediné, s čím jsem bojoval, byl trošku zásobník,
ale když už jsem ho opakoval, to plnění vícekrát, tak už jsem si nacházel, jak to plnit rychle, jak to dělat, aby mi na tom nic nevadilo. A jelikož jsem majitelem i zbraně Epic, i zbraně Taipan, i dalších, já to vždycky vyzkouším, to, co se mi líbí, to si nechám, tak tuto zbraň můžu vřele doporučit. Já bych si na to ještě našrouboval externí moderátor, protože opravdu to utiší, ale za mě zase palec nahoru.